Noši, vole, jo, dělej. A to vám tady ještě noviny dneska. Debilové dva. Policajti nám filmují cizí pozemek. Městský policajti tady fotěj, jo, a filmujou a nemají povolení, takže si můžete tady poslat. Městská policie, ale potřeba bych městskou policii. Jenom že ho pálíme. To potřebuju, protože pálíme nepotřebné dřevo. A máme to povolený od hasičů a tohle to blízko 208. Na tohle to dělají, jo? Jo, Světko. Takže já stejně ten sám. Takže... Opade. Takže si pomůžu požárníci. Takže si pomůžu požárníci. Na policejní šikanu. Tak a volám noviny. Ty blbečku jeden.